Fondy Evropské unie pomáhají třeba i ve Valticích s rozvíjením podnikání zdejších vinařů. Okolí Valtic je historicky neodmyslitelně spjato s výrobou vína. Napomáhají tomu i místní podniky. Jedním z nich je Moravíno. Díky přispění fondů Evropské unie může Moravíno ještě více upevnit svoji pozici na trhu a pomoci tak celému regionu. To je jen jeden z mnoha příkladů, kde fondy Evropské unie pomáhají.